Záchranná služba. No dobrý den, Váňa. Voláte mám hrozný průser. Mám přeraděnou... Město. Jsem na Vlaří, to je město je Kýše asi. Nebo je to já vám vůbec nerozumím. V jakém městě jste? To není město, prosím vás, je to Chýše. A u čeho je Chýše? Mezi Žluticema a Chýše. Jo, a kolik Chýše? Já mám zlomenou nohu na Vladaří. No, kde to je, musím vědět. Chýše Vladaře? Ne, to je Vladař jako kopec. Ten Vladař prostě jako kopec. Potřeboval bych vrtulník okamžitě, protože mám střeženou stehenní kost, padl jsem z koně. Jo, já vám tam pošlu, ale kde vás tam, jak vás tam najdou? Vy jste, zlomil jste si nohu, teda máte otevřenou zlomeninu? No, nekrvácí to, ale je to vyvalené nad kolenem, prostě ta stehenní kost je v prdeli. Takže jo. Kouká vám jako z kůže ven, jo? Nekouká, podle mě... Máte to pod kůží, není to otevřená zlomenina? Já nevím, já mám na hovno rajtky, kurva, ty nemůžu sundat. Jo, já se musím vyptat, buďte v klidu, jo? Akorát, kde vás tam je nějaká jako pro koně, nějaká jiná? Ano, Josef Váňa, jako trénuji koně na Velkou Pardubickou. Takže jméno vaše? Josef Váňa. A ročník jste? 52. Kurva, jsem v lese v takové houštině. No dobrý, tak udělám to tak, že... A vy jste v lese teda, jo? Ano, ano. Já jsem v lese jako směrem od Chýše v tom Vladaři. Nevím, pro mě tady budou muset asi přijet, kurva, jako na tom. Směrem jako na od Chýše jakoby k Vladaři, k tomu kopci ano. V lese, jo? Ano, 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 ano. No. Dobře, já vám tam pošlu, jo? Dobrý. Buďte na telefonu. Jo, jo. Já vám představuji vítěze 97. ročníku Velké Pardubické, 35-letého Josefa Váňu. Vy jste z jedné z nejmenších stájí. Co pro vás tenhle úspěch znamená? No, já si myslím, že by se to dalo říct, že by to mohl být takový krásný dárek představitelům oborového ředitelství státních statků Bruntál za to, že se poslední roky o nás tak velmi starají a postavili pro nás takovou krásnou novou stáj, kterou nám začátkem září předali. A to si myslím, že by to mohl být takový upřímný a prostě dárek z poctivé práce, kterou se snažíme dělat, i když teda většinou ve vlastní zálibě. Co to pro vás tenhle ten úspěch znamená osobně? No, splnění jednoho z největších životních snů, tak bych to řekl, no, protože tady tohle je vyhrá Velkou Pardubickou, si myslím, krédo každého překážkového dostihového jezdce. Myslím si, že je to opravdu vyvrcholení, tak nějak vyvrcholení kariéry, i když jsem teda jako přednedávnem tvrdil, že jak vyhrá Velkou Pardubickou, toho nechám, ale já si myslím, že v současné době jsou na rozkvětu plných sil a chtěl bych si to vítězství ještě zopakovat. Takže za rok nashledanou. Nashledanou. Pravda je ta, že nesnídám už 15 let. Jediné, co do sebe po ránu naházím, tak to jsou prášky, které nejsou vyloženě proti bolesti. Jsou to prášky na podporu kloubů a dalo by se říct i vitamíny, které prostě potřebuje člověk k tělu. Ale pravda je ta, že nesnídám hlavně proto, kdyby se mě náhodou někdy v práci něco stalo, abych mohl být hned použité k operaci, to znamená, že bez problémů na hladný žaludek můžu jít na operační sál.
Když si nějaký francouzský pracovní jezdec říkal, že fyzická kondice se rozhoduje o tom, kdo vydrží dále nejdýl pod vodou, jo? Tak jsme vždycky trénovali s klukama, kdo vydrží nejvíc pod vodou. Takže mladí musí vždycky se ponořit až na dno a přeplavat na druhou stranu a zpátky. Tady, takhle, jo. To, takhle tuto tu dílku. Hodně, no. Jenomže já jsem starý, tak mi to stačí jedno. Ale zkoušíte to pořád. Pravda je ta, že největší problém tady v těch mlýncích byly ty patogenní zóny, které zřejmě asi vznikly tím, že vladař, ten kopec nad tím je vyjasla sopka a dřív, když byl ten vladař jako aktivní sopka, tak asi jak tam tekly ty lávy a tak prostě je tam spousty takových lávových polí, které mezi sebou prostě mají nějaké magnetické nesrovnalosti, protože v mlýncích když bys chtěl po kompasu, ať ti ukáže na sever, tak ti bohužel neukáže, protože se točí pořád okolo, že jo. Kdyby tady byla patogenní zóna, tak se mi to skříží, jo. Nech to! No ale já mám postavit právě rozlišené ty malé pyramidky kvůli tomu, že prostě tam jsou v té stáji patogenní zóny jako hroma. Když tady dřív byli nějací píci ve výkrmu nebo takhle nějak, tak jsem se dopítil k těm lidem, co je tady krmili. No a říkali, že tady prostě jako se každý rok tak minimálně 3 zabili mezi sebou a takhle, že ty zvířata byly hrozně zlý. Tady byl bordel v té stáji, prostě, že ty koně si vůbec neopočinují, že jo? Tak, nervní a takhle, no. Tak, no a tož tak přišla tady potom nějaká paní a říká, ježišmarja, vy tady máte patogenní zóny, to se nedivte, jsou ty zvířata takový z toho vyčešení. Mě v baráku bolely záda, Pavla měla pro nějaký problémy, kluci nespali, protože jsme si říkali, jsou hyperaktivní, jako že jo, a takhle. No, takže až jsem poznal potom toho pána s těma pyramidama, který mě to sám ukázal, jak je to jednoduchý, pojď se podívat, co ti to bude dělat s rukama, když si projdeš tu stáj, jak jsme tam dali ty pyramidy, tak byl klid. Tak jsme dali pyramidy do baráku a ve stáji je pohoda, no. Má sílu jako prase. Tady by to mělo být přesně do toho centra nahoru. Je ten zlatý válec, prostě, kde to je to místo, kde když tady dám na 14 dní vodu, tak zůstane čirá a když ji dám na 14 dní do maštale, tak bude mít kolem zelený rantl a ta voda bude s žavincama. To samé, když tady dám maso na talířek a dám ho tam někde do stáje, tak to maso tady po týdnu bude furt čerstvý a tam bude smrdět a bude zelený. Před závodem tam taky stojíte sám, jo? Já jsem tady s těma koňma pořád, ale když jsem měl nějaký průser zranění nebo takhle nějak, tak jsem byl schopný prostě jako ti, co marodí 3 měsíce, tak já jsem byl schopný za týden být v provozu. Já mám doma před televizí pyramidu, před každou obrazovkou na počítači máme malou pyramidku. Je to opravdu jako tu energii prostě jako negativní zruší. A to i ve vinárně mám pyramidu, když chci.
chci se do někoho dobrého vzorku pustit na druhý den, tak si ho tam nechám pěkně dobít a zroní. Pak tě nebolí hlava, když by to bylo špatný víno. Tak pojďte na čaj. Už je to dnes dvojnásobný vítěz Velké pardubické amatérváně. Jak probíhal ten dostih? Jak to z vašeho pohledu vypadalo? No, tak já jsem to viděl z začátku takhle, že jedeme tomu taxisu zbytečně rychle. Proto jsem železníka vzal trochu zpátky a málem jsem na to doplatil, protože jsem po doskoku musel skákat přes dva koně. Neupad, je to šikovný kůň, který tu situaci vyřešil, ne ani já, spíš jsem mu to zahodil a to řeší sám. No a pak se ten dostih vyvíjel úplně hrozně. Dětka, tak samostatně práce a přiježdění a ti noví valaši ti budou jenom klusat. Měl jsem zlomenou několikrát pravou klíční kost. Jednou jsem měl dokonce roztřištěné pravé rameno. Prakticky ty klíční kosti by se dalo říct, že byly obou straně zlomené několikrát, ale kolikrát, to si určitě já už nikdy nespomenu. Měl jsem přilažený nos samozřejmě, několikrát rovnaný, ale měl jsem zlomeninu čelistní kosti, pak jsem přišel o nějaké zuby, dokonce vím, že jsem měl obou straně i zlomenou čelistní kost, o žebrech to ani nemluvím. Měl jsem určitě zlomené zápěstí na levé i na pravé ruce. Měl jsem zlámaný oba dva loketní hrbolí. V té době mám problémy, že mě pravá ruka brní, když delší dobu držím nějakou zátěž, to znamená jezdím na koni a který mě trošičku tahá, tak mám problémy, že mě brní pravá ruka. Od pasu dolů tak jsem měl samozřejmě taky zlomenou pánev. Pravá noha, když řeknu od kolena, tak jsem měl zlomenou tibii na 8 kusů pod pravým kolenem. Levou nohu jsem měl zlomenou nad kotníkem obě dvě kosti, lámání klíčních kostí a vyvracení palců u rukou. To je taky celkem normální, takže několikrát jsem měl zvrtnuté palce. To bylo tím, že já jsem prostě pásil kozí, že jo. Takže jsme na ní jezdili. Žil vedle JZD, no a tam měli jako udělané takové výběhy a tam byly prasata, že jo. Tak se vždycky kurva těch prasatech tam, a to byla hrozná prča, to byla zábava jako prase. To víš, ale taky se to živočicha, to by se nelíbilo, která vždycky zlískala. To byly hrozný tresty, kurva, co. No ale... To bylo, co bylo za tresty? No tak vždycky nás byl, že jo, normálně. Zbušil a to. No ten živočichář, no. No a tak ale stejně, tak jsme tam byli blízko a jak zavřeli tátu, tak my jsme měli dvě segry a matka, ona brala 850 korun, že jo, a z toho jsme nemohli vyžít. Tak jsem chodil do jezera pás krávy a tak tam jsem začal na těch kravách. A už nemusel běhat s nima, ne, tak jsem vždycky si tam nějaký vytipoval, který, to byl taky problém. On každá neunese, že jo, nebo nechce jíst. No ale měl jsem to už potom v tom stádě takhle vyčuchaný, který jako jo, a to se úplně jednoduše zřídí. Vezmi si takový delší prut, jo. No a když ty žaby šla tam, no tak jdeme než z pravé strany, po hlavě ona zatočí doleva, že jo, z druhé strany jako bum, zatočí asi doprava a jako na tý výpraska by utíkala, to neměl žádný problém, že jo. Jenomže to byly pády, jako to byly trošku pády, jak jsi měl, než ses naučil s tím zvířetem prostě jako ten jeho pohyb se souladí tak, aby prostě jako opravdu na tom uměl jezdit, jo. Váš
Vážení přátelé, budeme asi svědky fantastického souboje mezi Železníkem a Frází. Železník jde nezadržitelně dopředu, překonal poslední překážku a jde do cíle, přátelé! Železník první a Fráze, to je fantastický úspěch pro tohoto koně. No, tady tohle vítězství bylo přímo surově vydřeno, protože jsem měl tolik těch problémů cestu, že jsem nevěřil tomu, že to vůbec dokončím, ale když Železník vyřešil taxi z takové situace a pak i tu šestku, tak jsem tomu věřil, že snad to dopadne. Je to fakt machrkový. Rychle, kde byly ty problémy největší? Taxi z šestka. To bude rychlý. To asi jo. Protože tam je plno, co chodí zepředu. Jo. Už ne, ale tak se nic někdo prostředká. Mm-hmm. Vyčkej na tu protější stranu, tam musí někde udělat trošičku pozici, jak půjdete domů z diagonály. To se po diagonále domů nebo dokola? Tak jak teď? No, tak už tam někde buď. Já si myslím, že tohle bude úplně jiná práce, jak to bylo předtím. Mm-hmm. Zas to nějak daleko utíc nechat nemůžem, že jo? No, to se nedá nic dělat. No nic moc, co? Vole, to byl pokry jako hrom. Ale jako skoko je super, ne? Jo, tak stej proč jest příště, no. Ale ono fakt se jelo, ne? Jo. Nic v ruce, furt to léko. Jako pozice furt dobrá, ne? Ale... Po tomu, že po ní přes ten, po ty diagonále ještě se tam dostal, no, ale... Už je to ono. Jsou z toho trávené, jo? Kdybych mě trochu se rozčil, že prohrajem, tak bych se ti smál jak malému klukovi, jo? Důležitý vybrat tu nejkratší cestu a časově nejrychlejší, aby ty koně co nejkratší dobu stály v transportu, protože pak mají šanci, když dojde na závodiště, delší časovou dobu si před těma dostihama odpočinout. To je úplně jasný. Já jsem rád, že to nedopadlo s těma prasatama, protože prase bude normálně narožní, že jo? Takže když to bude, když bude zjelena, guláš je lepší.
si, víš, jako všichni takhle. Pustu takovary. Víš? To jsou všichni, ti řeknu. Že jsem si načně mnal goťák a nějaký to život já bych za něj dal, o malý kardinál. Tam hrozí maximálně vyhození kyčle, ale to už si dneska projdi, doktoři. A abyste na nás nezapomněl, na nás strážní anděli, přátelům stojíme. Tady máte teda na památku, na připomenutí, že nad váma stále stojíme. Máš taky jednu teda, ale to si zasloužil. A ještě si myslím, že chybí jedna svatozář na hlavě, anděli ho neoprav to. Zároveň bych chtěla poděkovat opravdickým andělům na hře, který bíjí nad naším šéfem a nad námi všemi. Děkuji za tohle, ale když už to teda mám před rypákem ten mikrofon, tak bych chtěl poděkovat všem, co se přičinili k té letošní sezóně, protože nevím, kolik je stájí, kteří by se mohli pohloubit tím, že vyhráli derby a všichni po derby říkali, tak to máte smůlu, velkou už nevyhrajete, nám se podařilo vyhrát i velkou, vyhráli jsme jenom tady na českých luzích, a hájích asi 32 dostihů z 6,5 miliony pro majitele. To nepočítám zahraničí, ale pravda je ta, že bez kolektivu, který tahne za jeden pro vás, by to určitě nešlo. Já jsem přišel zpátky ke koním asi v těch 28, tak už spousta mojich spolužáků a kamarádů, kteří se mnou v 15 koni začínali, tak říkali, že už jsou staří a opotřebovaní a že už prostě jako toho musí nechat, protože tady je bolí, tudy je píchá. Prostě jsem tam člověk k nějaké ráně přišel a naučil jsem se s těma ránama takhle nějak jako rychleji se vypořádat jako normální smrtelník. Seru na to. Velký taxis u Příkov, v čele garnizon, vedle něj Forman, jako třetí železník. Velký taxis, kdo padá? Vers padá, padá Lorient, padá Rode, padá také sovětský Asgir. Na druhé pozici nyní Discos Armitage, vítězem loňské velké národní, Poplerův skok. Tam padá Armitage a padá železník, tak na Poplerově skoku. Letos na Poplerově skoku padá Disco s amatérem Armitagem a především železník. Trojnásobný vítěz Aleš Okej Váňa znovu nasedá.
znovu nasedá, bude pokračovat do stihu. Poslední metry, poslední proutěná překážka z té první velké. Železník výborně, drah výborně. Bude se opakovat loňský souboj. Železník, který padl na Poplerově skoku. Vítězí. Běží jako první do cíle z té první velké pardubické. Heroický výkon, fantastické. To nikdo nečekal. Je to první kůň v historii velké pardubické, který dokázal čtyřikrát vítězit v nejtěžším překážkovém dostihu evropského kontinentu. Dovolte mi, abych pro Československou televizi poprosil Josefa Váňu po heroickém nádherném výkonu Železníka. Tak, jak to bylo tam na tom nešťastném pádu? No jako já si myslím, že to každý viděl, jak to bylo. V podstatě já jsem sám přiznal, že jsem si trochu za to mohl, ale zas, já sám před sebou mám čisté svědomí, protože bych to udělal, i kdyby tam ten kůň nespadl, tak zrovna koloně na té šestce. Takže tady odpočívá Železník, jak si každý může přičíst, kůň století. Byl to svého času nejlepší kůň, který tady u nás vůbec jako běhal, takže tady je pochovaný, on to velice nikdo neví, ale opravdu tady dolů prostě pod tímhle náhrobkem leží. Já si myslím, že dneska už je to skoro jedno, že to není ani tajný, prostě jako je to tak, že tady odpočívá, bude odpočívat na věky, protože svým způsobem to byla legenda legend. Tady to vlastně byly vaše začátky, ne? Spíš tady jako Tondinováka, ale hold jako tak to nějak se v tom životě sešlo, že jsme ty nejlepší výsledky potom měli spolu, no. Zase se na Valašskou bušený, prostě jako někdo to musel šéfovat, že jo? A kdo to může šéfovat? Ten je silnější, no. Pravda je ta, že jsem se nikdy nikoho nebál. Prostě, ať měl 120 kg nebo 130, prostě hold, jako když bylo třeba ho stresto, tak se šlo do boje o topka, že jo? My v těch obdobích, prostě před tou velkou pardubickou, když jsi tam jel 10 minut dopředu, tak to se ožrali třikrát za den, že jo? Tam se normálně prostě jako... To byl takový bohemský život, prostě takový, ale tak suprovej, jo? Prostě to si nikdo, kdo to nezažil, prostě jako nebyl v té atmosféře, tak to nemůže prostě jako o tom mluvit, protože já jsem to zažil. Ty lidi tam, prostě tam se scházeli na tréninky ráno, prostě jako... To byly tribuny plné a tak prostě jako to... To byla úplně... V těch 80. Ano, to byla úplně jiná atmosféra, prostě to bylo. Já si pamatuju jenom z dětství, že to bylo pro televizi. To se začalo kurvit až prostě po tom 93. roku a takhle, jako, že už to stalo za hovno, že jo. Či tady víte, ne? Myslel jsem, že to nebude tak hrozný a teď, jak to přichází k sobě, tak je to takové protivné docela. Že musím cvičit trošku plíce a takhle, protože oni mysleli, že mám nějaké vnitřní zranění, dokonce i že na srdci mám nějaký výpotek, že ona na mě svině ležela chvíli. No. Já bych si mohl toho odkašlat nebo takhle ze sebe dostat, no. Musím tady trénovat, kurva, že mám tady ten... Abych ty plíce trošku... Toto rozdejchal trochu, no, aby se... Svině vytlačím, vole, třetí kuličku, kdybych se posrál. Od rána to zkouším, jak říkám, že to do večera nevytlačím tu třetí, tak je to susračka. Ještě se na ní zemná. Tak když to byl fogl, jak to byl jako hovno. No, tak to mám celý takový pomlácený, no, tak... Když konec mám zlomenou TV, tak bych si asi na ní takhle nemohl klepat, že jo? Co ten... To je fakt, to je strašný. Já jsem za 3,5 hodiny po tom průseru už byl na operační sále. A chvilku už to vypadalo, že...
No tak... Jsi již ležela, že jo? To je... Že o mě, no. Říká se mě, už se říkala dobře, no tak. V 94. Ano, no, on ten skok byl asi na úrovni těch kuželů, akorát, že byl postavený normální kolmo, že jo, tak my jsme na to najížděli a on ten můj koník neviděl ten skok, protože Nor nebo Švéd, co tam tenkrát běhal v tom dostihu, tak mě zakejl prostě jako, jak bych to řekl, dráhu nájezdu toho Verona, on neviděl na ten skok, tak o to udělal jako tenhle lec a tím se to stalo, že možná mě by se nic nestalo tím, že jsem s něho spadnul, ale za mnou běžící kůň udělal tu samou chybu jako Verona. Spadla mě zádama a pak mě roztrdil hrudník a udělal celý ten masakr, co se stál. No. No jasně, no, pak jsem měl to štěstí, že už tenkrát v tu dobu tady jako ta zdravotní péči byla na takové úrovni, že byli schopni mě nahodit srdíčko, které se mi zastavilo, protože se mě kolem něho obotala utrhnuvší se plíce, že mi znovu nastartovali a byl jsem schopný prostě jako přežít ten karambol. No. A pak to trvalo nějakou dobu, že jo, než zase se... No, tak pak trvalo nějakou dobu, ale pravda je ta, že za 20 dnů jsem byl v Česku na Bulovce. No, asi za 2 měsíce jsem jel kvalifikaci na Velkou Pardubickou a potom Velkou Pardubickou, kterou jsem sice nedokončil, ale hold, jel jsem jí, no. Takže to je tady? No, to bylo tak, že tam u toho skoku se startovalo, tady to bylo narovnaný, tady byl první skok a ten producer se stál až na tom dalším. Teď se potřebuji vystat, jo? Dobrý. Jo. Konkurence těch žokejů tady a ty závody, to bylo teda na úrovni. To jo, tenkrát kurva ten Petr, vole, jako on malej šic jezdil a tady byli Angláni, prostě Simon Stokes, prostě super žokejové ze Švédska, z Norska a takhle, takže ta konkurence byla tvrdá, no. To a z Anglie taky? Samozřejmě, no, že tady bylo vesměs skoro 70% obsazení žokejů překážkových ze západu, jo, to by Birne, já nevím, prostě jako, už se nepamatuju ty jména, ale hold, tak to bylo, no. Na pražské Bulovce se v těchto dnech jistě proti své vůli a velice nerad ubytoval jeden z našich nejlepších žokejů, Josef Váňa. Já vám přeju za televizi Nová, za její diváky, abyste se brzo uzdravil. Můžete říct, jak se cítíte dneska? No, já myslím, že to vedro, které venku panuje, neubíjí jenom mé jako poškozené plíce, ale zřejmě asi trochu každého, tak jako nedýchá se mě úplně tak, jak bych si představoval, ale co se týká mého zdravotního stavu v současné době, tak si myslím, že i lékaři konstatují, že je natolik uspokojivý, prostě tak krátkou dobu po tak těžkém zranění, že já jsem optimista, teda předpokládám, že za 2-3 týdny už bych se mohl posadit na koně. Uvidíme, jak se bude dařit teď v rehabilitačních, prostě jako uzdravovacích procesech. Čau. Čau. Grande, čau.
Pito. Na pito jsem. Jezdíte často, ne? Proč tedy? No, já jsem tady každý týden, ale můžete si nemohl, protože mě to doktor nedovolil, no. Jsem rád, jsem tifozi tady. Di Bana, noi, molto tifosi. Amici tifosi. Amici tifosi okay. Di Bana. Col sacco, il cavallo comunque in aperta lotta sull'ultima con Anker che attacca all'interno, l'Ave in scout prova a rispondere, quindi ancora Zazzo sul passo, 150 dal palo con l'Ave in scout che resiste tutti gli attacchi, l'Ave in scout su Anker, l'Ave in scout vince su Anker, terzo finisce ancora Zazzo. Ale ten Budapest měl dobrý závěr, co? Jo. Šel jak raketa. Vlaštní těl tady chodí okolo, tak hned to kasíruje, neboj se. No, jo, jo. Já se jim musel půjčit, abych sem vzal vůbec. No jasně. Takže právě mi nezaplatí 5 měsíců, že jsme v prdeli. Jo, jo. Čurál nebo pralý krev? Jo, super. Ale si mu ještě osprchovat, protože tam pobouřil úplně všechny sprchy, co tam byly. Ale dej mu hlávku a chci na něj, jo. Dobre, prdera Méli, jo. Io volevo montare. Qua, prego, la fine di muti. No, dopo, perché? Però. Teď vidíme, že se znovu stejně jako v loni děje na závodišti cosi, co tam teď vůbec nepatří pár minut před startem velké pardubické steeplechase jejího 102. ročníku. Za 10 minut by se mělo startovat a kdo ví, zda se kvůli těmto extrémům start nezdrží a zda se vůbec odstartuje v dohledné době. Ne, to bylo zaplacené, to byly prostě normálně skupiny, které dostali za to zaplacené, že tam půjdou a budou dělat tady tohle, co dělali. No, ale jakože to ukazuje, vlastně oni ničili ty zvířata nejvíc, že jo? Nebo jako... Ale to oni si neuvědomali, protože oni šli za peníze prostě jako dělat casting kole někde na film. Rozumíš, ne? Rozumíš, jak no, ti to... Tak, to rozumím, tak no, přesně, jako... no. Prostě oni vůbec nevěděli, že je tam potřeba prostě jako bojovat proti koním. Potom, jak jsem spadl, jako, když tam běhli ti demonstranti, tak já jsem najížděl na ten taxi s tím železníkem, ti říkám, jako na parkovej skok, vole. A on to věděl, že zatím ta díra, vole, jak dál takovou sílu do toho skoku, ale že přiletěl na druhou stranu jako hovno, že jo. Jenom, že bohužel tam ležel ten Francouz, tak mu dal ještě jen svalový skok a spadli jsme o něj, že jo. Jinak vyhrál tohle, normálně by vyhrál ty pardubické všechny, co startoval, tak by vyhrál i s tím Novákem, to pak tenkrát tu dobu, to byl nejlepší kůň, co tady vůbec byl, že jo. Tady ten dobrý kůň musí mít štěstí, voli, že jo, nemáš, tak seš prdeli, že jo. Go, jděte! Byl startován 102. ročník velké pardubické steeplechase. Martel, velká pardubická steeplechase. A do vedení jdou oba Francouzi, Pasha do Ferse a Artiš. Chacron, Vách. Ovšem vy tam vidíte přebíhat. A zdá se, že velká pardubická je narušená. Vidíte tam přebíhat lidi. Koně překonávají malou vodu. Stále Quirinus v čele rozstihu. Quirinus hráč, nyní je hráče skákat. Hráč tam padá. Quirinus, je tam hodně pádu. Artiš padl. Železník ztratil jezdce. No tak musím něco začít dělat, jo, ale... Ten můj ošetřující doktor mě zakázal úplně všecko, že jo, a... maximálně ležet znovu nahoře a... já musím jít ještě v pátek vytáhnout stehy, to tak... Pak se do toho pustím. Prosím. Ten lidský organismus díky vůli je schopný jít i za hranici možností, ale kůj ne. A nedostaneš tam bíčem ničím, prostě jako, když nemáš čeho čerpat, tak se zastaví autovka. No. Což se mně stalo asi před pár dnama. Tady v lese, že jo? Jo, jak se zastavila, no. V
úplně mě pod tou pyramidou vyjel takovej, vole, jako... To je ono. Stejně je to na hovno, když to... Kurva, nemůžu být v sedle a ten přehled nemůžeš takovej mít. Já nevím, jak to ti trenéři dělají, vole, že nejezdějí a přitom jich trénují třeba 300. Však to zkratte a dejte ty tři kurva hlava trošičku v tempu. On tu to přidrbával, víš. Co? No. Jo. Tomu sloupu za sebe včo, no. Koně mu vyhrát nějaký blbec, jo. Je vole. No, kdo by to řekl? Dobrý, díky. Držím ještě? Děkuju, už je to v pohodě. Já si vždycky musím teda vystupovat nějakou... Tohle dáte, jo? Nepropadne palica, víš? To bude Rostík, to bude paráda Vronský nebo Marketplace. Krásný souboj Vronský nebo Marketplace. Vronský vyhrál. Je to neuvěřitelné, ale Vronský vyhrál. Rychleji se jdou na koně, to je pro mě teď úkol číslo jedna. A vůbec jako mě nezajímá Pardubická, že jo. Ale už nějaký manažer, vole, jako rozhodl, že nepojedu, teda se na mě aspoň přijde podívat, vole, jo. Jako, není to na, jako na zatěžování, jako, to bohužel, jako, to už je to tříštivý a jako, to bylo, takže jako fixovaný je to dobře, sedí to tam dobře, já ti to ukážu na rentgenu, jako, musíš tomu dát prostě ten klid, no. To bylo také rozmlácený, jo. A tady právě, jak to bylo, jak tě to nakoplo, ten přímý mechanismus, tak to vždycky dělá takový jako tříště kolem toho, jo. A tady akorát byl jeden takový velký mezifragment. Tadyhle je ten bočný snímek, ten ještě takový, jo, takhle to bylo rozmlácený, no. A tady jsi měl smůlu, že tě prostě, že to bylo od toho čutance, navíc tam měl potrhanou tu fasci na té zadní straně, takže takovýho velkýho koňára si vlastně prostě, jo. Pod koně. Příšerně, jak to vypadá, teď ten náhra. No, vypadá to líp, no, tak. Ale teď jde o to právě, aby se to, rozumíš, jo? Zahojil. Aby si, no, ale abys tomu dal prostě taky ty, ten klid, no. Dávám. Jo. Dávám, co můžu. Zase tady. Ne, jdeme na to. Jak je na tom Tjumen s Váňou? A útočí, to je neuvěřitelné! Tjumen s Josefem Váňou vyhraje Velkou Pardubickou! Je to tak! Tak to je senzace, to je uchvatné! Tenhle mladík je prostě bůh! Josef Váňa vítězí! 16-2. Totiž té ortéze blbě ohýbat, ano, ano. Ale něco jsem tam na to musel dát. Tuhle jsem měl speciální udělanou na tu pravou, no, na to, jak jsem zlámanou.
Ale říkal, to mám 14 dní, ale tak ono už je to lepší, ne? No jo, tak kurva, jako podívej, já už to normálně ohnu, že jsem dneska ráno šlapal na ergometru, víš? Poprvé teda jako. Jo? No, no, no. A teď jsem byl dva dny plavat a hlavně v té sauně a prostě v páře to rozhýbeš, vole, úplně jinak, jak když to máš tuhý, prostě no, jako na hovno, že jo, no. Obočí a trošku mi vybereš ty uši a takhle jako vždycky. No. Jako vždycky to znám. A už to doma ze špitále? No, dneska jezdil poprvé. Už to lítal? No, zkoušel jsem to, no. Nelítal, ale jel jsem. Od pondělka už ten normálně nastupuje do práce tvrdě. Zázračných čísel. Josef Váňa, je to tak, a nebo ne, pozor, Amand Grider dopředu, Tjumén je první. No to je snad něco, o čem nikdo nesnil, že Josef Váňa vyhraje Velkou Pardubickou znovu. No mám ještě v Praze paní, která spíš si myslím, že na mě fungujou na mě funguje její umění. Prostě ona umí rozjet lymfu, když máš bloky nebo prostě jako krevní výrony a takhle, tak to ona umí perfektně, protože já jsem po mozkové mrtvici měl nález na mozku, že tam mám prostě jako krevní výpotek a ona mě ho prostě z té hlavy dostala během 2-3 dnů a byl jsem schopný fungovat dál, no. I když jsem normálně v tu dobu koktál a nemohl jsem... To jsem byl v Praze u soudu kvůli nějakým problémům s dostižima v Pardubicích a bohužel jsem tomu pánovi, co mě lhal do očí, nemohl rozbít držku, jak jsem 3 hodiny to v sobě dusil a prostě jako ona mě praskla nějaká žilka v hlavě, no. No a konečně posledním účastníkem letošního ročníku Velké Pardubické České pojišťovny bude dvojnásobný vítěz uplynulých dvou ročníků. Číslem 15 je to Tjumén, 10letý hnědý valák, reprezentant stáje Kejden, kterého dosud povede jeho trenér jockey Josef Váňa, 7násobný vítěz Velké Pardubické. Velký tak Suzuki Kong, 16. Zdá se, že všichni bez problémů, drobné problémy tam měl Tjumén, který ztratil několik dalek, ale přeci jenom jeden pád tam byl. Irská lavice. Čele dostihuje Bremenplan, dále 16. Následuje Amangri, Flambion a Mandarino, dále Klaus, Wayflightlaser, Valdemoso, Lirain, Trezor, Aspirant a Tjumén v tuto chvíli pole uzavírá. Koně nám budou za malý okamžik překonávat Popkovický skok, v čele dostihu stále Bremenplan, Flambion na druhém místě a po Popkovickém skoku jezdci ostře točí na pravou ruku za Lesík. Sixteen Tjumén z vnějšku a Valdemoso při bariéře, posledních 200 metrů do cíle. Sixteen Valdemoso a Tjumén bojí o vítězství ve 121. Velké Pardubické. Tjumén jde do vzadu, hat-trick Josefa Váni. Tjumén, Sixteen a Valdemoso. Tjumén bude první, Sixteen druhá, Valdemoso třetí. Pardon. Tak Josef Váňa to dokázal s Tjumenem po třetí, sám po osmé. Zvítězit ve Velké Pardubické a Sixteen se držela statečně a dvojnásobná vítězka v loňském třetím místě, to je to druhá. Ne, dobře. Ještě jednou ofiko, Pajovaně. Díky, Boha. Pepa Váňa! Josef Váňa, dozí hradbu fotoreportéru.
Oni tady ještě nejsou, no. Nejsou. Co je? Co si děje? A bylo to skvělý. Nebylo. Co? Že s tím byli ti dva porazili, tak je to úplně na hovno, že to je hrůza, vole. Kuj. Vyhrál jsem to, víš. Je to na hovno. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, strýčku Váňo. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, strýčku Váňo. Hodně štěstí, zdraví. Kopit léta mokrý jíl, je pošmurno a změkla dráha. Teď před překážkou nezaváhá jen ten, kdo pevně uvěřil, že ke skoku má spoustu sil. Když neuvěří, předem padá, těch překážek je strašná řada. A v nedohledné dálce cíl. Už dávno jsem to pochopil, kdo poštěstěně lačně sahá, ten často chytne svého vraha. Tak na nejlepší ze mnoha chvil tu čekám jako krokodýl. A kůň to po mně taky žádá, ví, co je dostih, samá zrada. A v nedohledné dálce cíl. V té chvíli léta sněl, dnes ale snění nepomáhá. Co nepomůže, to jen zmáhá, i touhu vyhrát jsem teď skryl. Až do tunelů cév a žel, mám soustředěný pohled hada a jediného kamaráda. A v nedohledné dálce cíl. Ne, já bych za nic neměnil. A ať se se mnou kdo chce hádá, jen život, který neuvadá, má. V nedohledné dálce cíl.